Vítám vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak si nakreslit YouTube. Google logo. Google logo. Tak. Když se vám tenhle tutoriál líbil, zanechte na této videu nějaký lajky, funkci. Funkci lajky. Funkci lajky a natočím další video. Uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau. No já to ještě nemám hotový, aha.
Ne, takže...